Zdravím dámy a páni, jsem druhý, vítám vás u dalšího gameplayu Far Cry 1. Naposledy jsme skončili v bunkru. Někde uprostřed, jak to tak vidím, podle checkpointu, takže uvidíme, jak to bude. Určitě uvidím pěkný kulový, to za prvý. Protože mi tady svítí ta letka do ksichtu, takže... Proto já vidím kulový, vy vidíte všechno. Potřeboval nějak vyřešit. Oh shit. No, radši to necháme zatím. No. Tak jo. Bych si měl dát lepší podání barev na monitoru. To jako máme hned takovýhle pěkný překvápko tady, jo? OK. Tam je. OK. Menší překvápko hned na začátek. Ne jenom jedno, ale rovnou dvě, aby se neřeklo. OK, OK. Tam se trochu přizvednu. Tak. OK. Tak jo. Zvládli jsme to docela dost na pohodu. Co to je za zvuk? What? OK, borci. Takže to do mě... Chvilku zajímat ten vrtulník nebude. Jak jsme totálně full. Můj vyhledávač tě detekuje u ohrad pro Trigeny. Pokud by se ti nějak podařilo spustit nouzové vypuštění, mohl bys provést pekelnou diverzi a uvolnit si ruce. Jasně, vypustit více příšer. Dobrý nápad, Doyle. Hej, co to bylo? Sakra. Já ani jednu příšeru tady nepotřebuju, aby mi tady pobíhala.
jako by to byla nějaká novinka. Naprosto v pořádku. Posledních 30 nábojů a tady budu mít nějaký náboj. Se asi nahoru. I každý náboj bude dost platný hlavně, takže snažit se sebírat všechny náboje, aby jsme byli dost v pohodě. Žoldáci jsou tady, hni sebou, Jacku, nemáš moc času. Fajn, Doyle. Tak co nás bude čekat teď, dámy a páni? Jakož začátek tohoto videa byl fakt kruto přísný. Jacku, pomůžeš mě a já pomůžu tobě. Jako první věc, zlikviduj elektrárnu. Fajn, udělám to, ale chci vědět, co se to... Až zničíš elektrárnu, tak se sejdeme v Kriegerově hlavním archivu. Dobře, Val. Setkali jsme se, koukám z Val. Ta loď se mi bude asi hodit. The hell? Jestli jsem viděl správně.
paráda. Naprostá paráda. Ty řekněte, že ta loď nebyla dobrý nápad. Stůj, ne. Fakt? Byl nějakej safe? Končíš. To víš, že jo? Fúha.
tímto směrem jsou příšerky SRO. Safe. Proč nebyl safe? Byl safe. Co se tady stalo? Co to je za hluk? Tady jsi! Vážně? A kde? Jo, ale safe proběhl úspěšně, dámy a páni. To jsem si ani nevšiml, kurně. Dobré. Myslím si, že proto se od začátku. Hmm.
jdem přece! Pohoda. Dámy a páni, pokračovat budeme příště, protože s tímto malým životem to bude docela zvláštní. Takže jo, dámy a páni, já doufám, že se vám dnešní díl líbí, můžete lajkat, nechat komentář, či sdílet mezi své přátelé, nech má cíla provází. Teda aspoň mě v příštím díle.